Mrkeři. Já jsem Mike Godwin a vy sledujete Páteční myšlenky. Já vás zdravím všechny vaperky a vapery, kuřačky a kuřáky, nekuřáky, prostě všechny. Vítám vás u tohohle pátečního videa. Úplně první, než začneme. Čepice. Bude nový rok v Číně, teďka běží obrovský slevy na Gearbestu, takže se na to mrkněte, využijte, nakupte flash sale, aktualizoval jsem pro vás kódy a tedy. No a hele, vlastně z novinek co bylo, tak začnu tím, mám několik triček, několik motivů, takže vám je postupně přes tyhle ty myšlenky ukážu. A to je takový, jako budou ajčepice, vlastní, vlog, spirála, prostě úplně nejvíc na palici. Já totiž nevím, jak začít, já mám sepsaný nějaký témata a já nevím, čím začít, čím skočit dřív, kam skočit dřív, ale uděláme to asi takhle. První vezmeme, co bylo v tomhletom týdnu. Já mám zase nějakou alergii, tak mě všechno svědí. Hurá. A vidíte, že mám na stole vystavené nějaký hračky, nerez ocelový. Každopádně pecka je, že každá má svůj náustek. Jo, už to mám trošičku víc do stylu. Dám vám odkazy, které náustky jsem si koupil. Já si myslím, že vás to bude zajímat. To se mi třeba hrozně líbí. Ale už to v životě ten náustek nesundám. Já jsem to do toho Merlina musel zamlátit a v životě už to prostě nepůjde dolů, takže Merlin je asi za ténou, dokud neumře. Každopádně není si na co stěžovat, že jo? Single coil vape na 27 W, parádička. Tak, dělal jsem nějaký reviewčka. V tomhle týdnu byla strašná sranda, protože nás s Karlem Kapradinem vyhodili tyjo ze šantovky z garáží, takže budeme řešit povolení, budeme pro vás dělat nějaký větší trikový video, nebo to uděláme tady v ateliéru, uvidíme. Já to budu muset trošku přeorganizovat, udělat jinou strukturu zase, aby jsme se semka vešli s některýma trikama, protože se učíme splity, Karel je umí, já se je učím. Snažíme se nějak jako zdokonalovat, Karel se účastní soutěže mezinárodní s Coil Artem, takže jsem ho půjčoval Mage, aby je mohlo oslnit s nějakým jejich produktem, což je pecka. No, co vás čeká? Já jsem vám teďka před chvilkou pouštěl krátkej střih z Gearbestu a z Gearbestu mi přijdou nějaký zajímavý DNAčka, 3 baterkový. Na to se hodně těším, je tam Finder 250W a je tam nějaký S-Buddy nebo co, teď asi nejsem, ne, kecám, VTčko 250W, což bude taky zajímavý, protože má takový jako BMW design, takový zvláštní, má velmi pozitivní i velmi negativní kritiky, jo, takže já jako jsem zvědavý, co s tím udělám, co na to vymyslím. Každopádně, čeká vás ještě, a to pro mě byla obrovská podsta, čeká vás ještě velkých několik videí ohledně Dicodezu, protože mi psali přímo z Německa, přímo společnost Dicodez mi psala, že se jim strašně líbilo moje reviewčko, že v češtině teda nerozuměli ani pitel, v angličtině je výborný a že se jim líbí ten můj zápal. Já říkám, hele, děkuju, to mě fakt těší, jako. Oni říkají, je krásný, že děláš review pro to, jaký ty z toho máš dojmy. I chyby, i ty plusy, i minusy, i plusy, jo? A já říkám, no tak jako jasně, tak by asi mělo review vypadat, že? Co se mně nelíbí, to vám řeknu, co se mně líbí, to vám taky řeknu. A oni mě říkají, no hele, my ti něco pošleme, chceš, ale chceme, aby si zase udělal review takovýhle, ne, aby to bylo pro prodej review. Říkám, hele, já dělám prostě reviewčka upřímný, bavím se o tom, co se mně na tom líbí, co se mně na tom nelíbí. A oni mi říkají, tak jo, tak co by si chtěl, říkám, hele, já nevím, já teďka budu dělat ještě Danny Box. A pak vám pošlu odkaz, pak se můžete rozmyslet, když se vám to bude líbit, co mi ještě pošlete. A oni mi říkají, hele, od koho ten Danny Box máš? A já říkám, no, od Standy Juna. A oni mi říkají, nic, si od něho neber, my ti všechno pošleme. Takže dneska vám ve vape mailu ještě ukážu Danny Box a Danny číslo 6 a k tomu nabíječku. Na to se bude točit, to budou 3 vlastně obří videa ještě. To ta nabíječka sama o sobě chce, nějaký speciální video. Pak vás čeká vlastně ještě velký video o nabíječkách, jak jsem říkal, nějaký ty nový DNAčka přijdou.
přijde Rabox, na který jsou strašně zvědavý. On mě připadá jako bedna od kompu a nakonec to prej má vypadat jako motorka. Jo, myslím nějaká aprilka nebo něco, ten skelet té motorky, jo, ta kostra. Takže to budou jako hodně zajímavý, hodně, hodně příjemný videa, budou nějaký srazy, to ještě zmíním na konci videa, protože to bude to příjemný, za chvilku přijdeme k tomu nepříjemnému. Jo. A to bude jediný nepříjemný dneska v dnešním videu. No jinak jsem strašně rád za ten nárůst fandů. Počítám, že o víkendu budeme dělat nějaký krátký video s vylosováním výherců 3 DNAček, taky zase odkaz pod videem. Pojďte se ještě dozúčastnit, zbývá tam asi 40 lidí do těch 9000 subů. Tak pojďte do toho. No a co bych tak ještě jako vypíchl k tomu začátku, co bylo, co bude, asi teďka nic. My se přesuneme k další části. Já si na to vezmu speciální tričko. Tak, a proč mám tohle červený tričko teďka? Stay cool and vape with Godwin. Buď v pohodě a vapuj s Godwinem. Včera o streamu, jsem se třískl do hrany stolu, jak jsem tady předváděl ten svůj super pokročilej trik. Včera o streamu mě volal jeden pán. Následně mě potom začal celkem jako bombardovat SMS-kama. On je specifický v tom, že píše slohovky. A je neodbytný. Několikrát mu řekneš, nepiš mi, nech mě být. Ne. Ne. To je jako kdybych mu napsal, piš mi víc, piš mi víc. A tenhle ten pán, říkejme mu pan Je, mi psal v návaznosti na mý video, kde jsem na jednu neoznačenou skupinu o dvou nejmenovaných členech, nebo skupinu se skupení o dvou nejmenovaných členech, vyhodil celkem jako velký hejt. Otevřu si to. Já nemám důvod na něho být nějakým způsobem příjemný na tohohle člověka, protože, hele, za A, o vapingu toho až tak moc neví, protože z twisty drátu říká Clapton a podobně. To nebudu řešit. Tenhle ten člověk mi napsal, ahoj, promiň, že jsem vyrušoval, to mě velice mrzí. Už je hodně pozdě, jak hodně pracuji, tak jsem si to úplně neuvědomil. Až budeš mít tedy čas, tak mě prosím prozvoň nebo zavolej. Potřebuji s tebou něco řešit. Dík, pan Je. První věc. Mám tě v bloglistu. Nemám důvod s tebou něco řešit. A stejná odpověď. Jo? Co po mně potřebuješ, jsem mu napsal. Jen krátký dvouminutový hovor, kde jsem chtěl vyřešit něco velmi důležitého. A co důležitého, kámo? Jako, víš co, to je, když se bavíš s dítětem. Prostě ten člověk ti neřekne, o čem s tebou chce mluvit. Proč? Preferuju krátký hovor před dlouhým dopisováním. Můžeme hovořit zcela v klidu a krátce. Zase. Já chci vědět, o čem se mnou chceš mluvit. Mám tě v bloglistech, všude. Ve skupině, na Facebooku, na mém profilu, na mojí fanstránce. Všude seš v bloglistu. Proč bych s tebou měl chtít mluvit? Ty mi řekni, proč se mnou chceš ty mluvit. Ne, prostě neřekne. OK. A říkám, sorry, ale nevím, o čem se s tebou mám bavit, takže pokud mi to nechceš ani naznačit, tak je zbytečný se prostě bavit. Což je pravda, jako, hele, když máš člověka všude v bloglistech, zamezíš mu tím v komunikaci s tebou, proč se mnou chce mluvit, proč mi to neřekne. Neřekne, nevadí. A on, tak promiň, no, přišel jsem teď z práce, za něco se omluvit, zase. Protože jsem něco přehnal, a urovnat spor na vape scéně, protože jsme všichni jedna komunita a nemusíme proti sobě zbytečně válčit. To je pravda. Za něco se omluvit, za co? Co jsi přehnal? Prostě napiš to na rovinu, když se chceš bavit. Teď už ne teda, jo? Já mu píšu, není třeba omluv. Já mám tak jako nějak náhled do pozadí, co se kde dělo. A nebudu tohle pitvat na veřejnosti, jo? Na tom se prostě nic nezmění. Každopádně, ano, za něco jsem se chtěl omluvit, na to jsem kurva čekal, za co? Ani nevím za co, ale tenhle člověk se omlouvá za něco. Sám neví za co, sám mi to neřekne, ale omlouvá se za to, OK. Tak mi napíše, dobře díky, rád bych se optal, zdali máš i ty zájem situaci urovnat. Jak, proč, co, ne, v pohodě. Neděkuj, mu říkám já. Když ti někdo řekne, že netřeba omluv, tak to nemusí znamenat, že se nic nestalo. Že prostě, proč bych měl brát omluvu za něco? Za něco! To je přesně ono, něco!
co mi, on ani neřekne, hele, já jsem třeba posral to, co jsem řekl. Já jsem posral to, co jsem řekl třeba o hajzlových deskách. Promiň, já jsem to tak nemyslel. To je specialita teda i některých ostatních lidí, taky někteří chtěli napsat promiň, říkám za co, za všechno, za spoustu věcí, za něco, za co? Proč se omlouváš? Nevíš? Jsi pětiletý děcko, aby si nevěděl, za co se omlouváš? Bože. Takže prostě jako netřeba jako za něco děkovat, protože já jsem tu omluvu vlastně neakceptoval, jo. A on, proto také píšu, že se stalo, co jsme si psali. Co se stalo? Já jsem tě poslal do hajzlu, vole, takže... Za to se mi omlouváš, že já jsem tě poslal do hajzlu, že jsem tě všude zablokoval? Dobrý. A jako vstřícný krok se omlouvám dodáním plachty Tondovi. Jo. Je mi líto, že tu tak leží ladem a nemá vhodné využití. A Tondovi předej vzkaz, že mu ji dávám jen tak. Věřím, že pro něj bude větší přínos. Kámo. Odpovídám, jo. Já jsem slyšel jinou verzi. A pokud chceš něco Tondovi, tak napiš Tondovi. Já nejsem Tonda, ani jeho bratr, ani jeho přítel, jako rozumíme si. Navíc nebydlím ve stejném městě, já bydlím v Olomouci, Tonda někde kousek od Prahy nebo v Praze. Tonda tu plachtu vyrobil na svoje náklady. Takže Tonda, by ta plachta u tebe ani skončit neměla, takhle. Takže ty vůbec nepíš něco ve stylu, já ji tam dovydávám jenom tak, vole, já jsem totiž tak hodnej. Rozumíme si? Jo? Nepiš mě ohledně Tondy, piš Tondovi a neříkej, že Tondovi dáváš něco jenom tak, když to Tonda na svoje náklady vyrobil, stálo to 6 litrů nebo kolik, jo? Nebo 3 litry, já už teďka nevím. Takže prostě piš Tondovi. A on mi říká, to mě nepřekvapuje, mnohokrát jsem mu psal i volal, nereagoval, já se nedivím. Já jsem taková piča, že jsem reagoval a takhle to vypadá prostě. Do jedné do rána si posíláme zemesky s panem je. Měli jsme spolu nějaké záležitosti, každý na to má svou část viny. Ne, nemá. To tě můžu ubezpečit, že nemá. Tady je vina jenom na jedné straně. Ale nikdo není bez viny. Kdo seš bez viny, hoď kamenem. V tom kámen přiletěl, já koukám a on pekař hodil houskou. A i to story už známe. Já to však neřeším, řešíš. Kdybys to neřešil, nebudeš mi psát v jednu ráno, o půlnoci a podobně. A nebudeš mě zatěžovat a obtěžovat. OK? A je to dávno za mnou. Fakt? Jsi jistý? Ty se na to video díváš, pane je. Takže jsi si jistý, že je za tebou? Já jsem si absolutně nejistý. A nebo trpíš nějakou zvláštní poruchou, která by se měla jako někde diagnostikovat a léčit. A ne, aby si lidi vyhrožovali násilím, to jsou asi ty moje facky, o kterých jsem řekl, protože to pak nedopadne dobře pro nikoho. Už to začíná. Teď už se nabírá na obrátkách. Je to jen na tobě, co ti bude vyhovovat. Teďka pozor, to je nejdůležitější část celé té konverzace, která mě fakt dostala. Je to jen na tobě, co ti bude vyhovovat. Urážet se, fyzicky napadat, vyhrožovat, anebo spolu vycházet hezky a bez hejt. Já jsem vyhrožoval anonymně. Já jsem nevyhrožoval, já jsem prostě konstatoval. Já jsem na cizí lidi, který jsem nejmenoval, konstatoval, ať se mi vyhýbají, nebo budou dát facky. Ale aby mi někdo napsal, je jen na tobě, jestli to bude o násilí, nebo jestli budeme v pohodě. Kámo, tak jak jsem to napsal já jako odpověď. S tím, co ty předvádíš, ta scéna nemůže být sjednocená. Nemůže, protože tenhle ten pan je jediný, co předvádí, je, že s obrovským způsobem propaguje ten e-shop, a do toho si kupuje lidi. A do toho, kde to jde, ty lidi farmaří. Jo? A říkám mu, ty vole, co to tady meleš o fyzickým napadání? Ty máš ty koule mi vyhrožovat. Říkám, kámo, mám to poslat na policajty?
Říkám, já to na ty policajty pošlu. Protože jedna věc je anonymně říct. Nikoho nenapadnout. Nikoho neurazit. Vyhýbej se mi, nebo tě dofackuju. A druhá věc je, můžeš si vybrat, jestli to půjde násilím nebo mírumilovnou cestou. No kámo, v tom případě to budeme muset zkusit tím prvním návrhem. Protože mezi náma dvouma, ani mezi ostatníma, to nejspíš tou mírumilovnou cestou nepůjde. Takže až mi příště budeš zase vyhrožovat, zkus mi to říct přímo do očí. Takže jsem mu napsal, jakože má koule nevyhrožovat. Říká, asi špatně čteš? Jediná výhruška byla o napadení od tebe, kterou vidělo pár tisíc lidí, o tom, že nás propleskneš. Fakt? Takže jsem napsal, nekecej, ty se cítil toho, koho jsem nejmenoval, kámo, potrefená husa kejha. A to je přesně ono. Já tady zabijím čas něčím, co je úplně k hovnu. Zbytečně tím tady zabijím čas, ale jo, pojďme do toho, prostě potrefená husa kejha. Nejmenuješ, dotyčnej si to vybere, protože to k němu nějak dostalo, podíval se na to video a řekne, ty vole, to jsem přesně já jsem totiž přesně takovejhle typ kripla. Jo! Naprostá většina lidí ví, o kom mluvíš. Ano, naprostá většina lidí ví, o kom mluvím, i když o něm nemluvím. Představ si to. A i ty se dokážeš cítit do toho, jaký seš vlastně... Já? Takže, chtěl jsem to urovnat, než se potkáme na vape show, protože urážky a facky jsem si vzal dost osobně. Fakt? Kecej. No jo, potrefená husa opravdu funguje. Doslova a do písmena a perfektně funguje. A říkám, a co jako na té vape show ale uděláš? Jakože já budu stát na pódiu s mikrofonem, ty vole, ty přijdeš s iJustem a pobodáš mě s ním? Nebo jakože co? Nebo že já se půjdu zrovna vyčurat, ty si mě chytneš na hajzlech a těžce mě tam zrasíš? Kámo, to se nestane, věř tomu. Já totiž na hajzl nechodím, já jsem nacévkovanej. Nepotřebuju chodit močit. Co s tím uděláš? Propíchneš mi pitlík? Ne, ty vole, já mám prdel, já si že chodím na hajzl. Ale já si se nechám nacévkovat, aby si mi náhodou někde nechytil. Takže kámo, jediný, co ti řeknu, jak to dopadne, jestli že ty mě budeš otravovat na vape show, tak já půjdu přímo za pořadatelem, protože jsem moderátor a prostě tě odtamtud nechám vyhodit. Zavolá se ochranka, ti tě vyvedou, seberou ti vole vstupenku a půjdeš. To je všechno, co se stane. Takže moje doporučení, nemluv na mě, nepiš mi, vyhneme se zbytečným trablům a zbytečnému utrácení peněz. Ale pozor, to nekončí. Klidně věř někomu jinému, kdo ti lže. Ano, Tonda mi lže, Tonda je strašná svině, já jsem ještě větší hajzl, my jsme oba dva strašní dobytci, Karel Kapradín je taky krysa. Lury ještě větší, všichni si lžeme, všichni si nalháváme. Krul, ty vole, ten tomu sekunduje, všichni jsme strašně svině, jedinej ty seš hodnej, pane je. Je mi to víceméně jedno, kdyby ti to bylo jedno opět, nepíšeš mi, kámo. Já mám veškeré konverzace, kde je pravda uložené. Tam by si se dozvěděl, kdo z koho dělá hlupáka. Ukládám si naprosto vše, a kor, kdo mi vyhrožuje, čím mě okradl. Pozor! Pán je asi od STB, naučený správný manýry. My ty složky máme, my si to dohledáme. Ježíši Kriste! Budeme pokračovat. Opravdu by si se divil, co se nazhromáždilo. To bych se divil, STBáčku. Některé věci z mého osobního života byly u nejlepších advokátů. A věř mi, že se pak lidé hodně diví. Borec, který nemá na to, aby si koupil aspoň DNAčku, vole. Má nejlepší advokáty a oni pro něho dělají zadarmo, vole. Wow. Kámo, lepší joke jsem neviděl. Boží, žaluj mě. Třeba to projde. Michale, nebudu tě už rušit, to byl jediný dobrý nápad celé té konverzace. Měj se velmi pěkně, uvidíme se na vape show. Neuvidíme! Má nabídka na usmíření stále platí. To je mi úplně jedno!
To je závěr komunikace! Prostě, hele! Nejlepší advokáti, kámo, já mám všecko uložený, na všecky! Všechno prostě zabiju, vole, vysoudím, rozsekám! Kámo, já mám pro tebe takovej rébus, počkej, mám takový rébus pro tebe, jestli ho rozluštíš. Hádej, co to je? Když na to přijdeš, vyhráváš u mě pitlík gumovejch kiwi želé rybiček. Budeme pokračovat, jo? Paráda! Tak, hele, děcka, teďka to mám z úplně jinýho soudku. Teďka už na furt, navždy vynecháme tady ty nepříjemnosti. Hele, co jsem dostal? Už, vole, lidi, co to mají, už znají, už ví. Přišli za mnou fandové, paráda, kámo, Majku, pojď pokecat, jdeme za tebou přes půl republiky, jdeme na kafe, super. Dostal jsem tohle. Já na to koukám a říkám, hell fuck, jako vole, ne. Říkám, ne, no máš, zahazuju, dykonec trubku, hují. Mám to, babku. Ne, dobrý, hele, děkuju. Já bych ji strašně rád ublížil, té e-cigaretě. Kdybyste mi ji dovezli použitou, už obitou a tak dále, je nová. To znamená, nejsem hovado. Já ji nebudu ničit. Za dárek strašně moc děkuju. Já si ho asi teda nenechám, jo. Já ji potom dám někam dál, někomu, kdo ji využije. Ale každopádně, ano, dámy a pánové, je to iJust 2. Mike Godwin má iJust 2. A je to funkční iJust 2, jo. Není to nějaká replika, kterou bych si udělal z papírmaše. Je to prostě opravdu funkční iJust 2. K téhleté sadě. Proč ne? Proč ano? Tak první, proč ano? Má poměrně velký atomizér, velký tank, velký objem. A má poměrně jako nadupanou baterku. 2600 mAh za litr. To je dobré. Proč ne? Teď je toto důležitý. První věc, proč ne? Tlačítko na tomhletom slavným iJustu je kovový. A tohleto tlačítko dosedá přímo na mikrospínač. Což je špatně. Jakýkoliv jiný mod má nějaký unašeč, nějaký doraz, nějaké maximum. Tohle ne. Že když se budu snažit, tak to tlačítko promáštnu skrzevá celou desku. To je špatně. Tím zničíte mikrospínač, tím zničíte to tlačítko, tím pádem vám to nebude spínat a tak dále a tak dále. Lidi, kteří se k tomu budou chovat slušně a celý život to budou mačkat na decentno, tak jim ten iJust vydrží. No ovšem, řekněme si na rovinu, ne každý máme chuť zacházet se svou e-cigaretou jako se svou milenkou. Pěkně, pojď broučku. Čudlíček, šup, krásně. Tak jako na to fakt prostě všichni náladu nemáme. Jo, já nebudu svinit ten tank, já vám ukážu, že je opravdu funkční. Si tady sundám kajfu, no a ten se mě z toho snad nepoblije. A nasadím si ho semka. Tak, to je prostě největší degradace. Zapneme pětiklikem. Tak ještě jednou, pětiklikem. Za tři, čtyři, pět. Už jde. Opravdu funguje, jo? Tak to je první, proč ne? Prasí se tlačítko hodně. Víceméně v 95% případů se prasí tlačítko jenom těm, kteří mají štěstí a chovají se k tomu opravdu velmi pěkně. 1, 2, 3, 4, 5. Se to tlačítko nevysviní. A to vidím jako problém. To je chyba konstrukce toho iJustu samotného. Chyba konstrukce. Další problém, atomizér. Nejenže chuťově je strašně tupý, ale problém je v tom, že naprosto většina hlav je odjebaných, odfláknutých, nedávám dobrou chuť a navíc rádi připalují. Takže potom musíte hodit takový ten Lukáš Karotka style. A prostě to propíchá. A buď se to bude připalovat, nebo nebude. To chceš? Ne, to nechceš právě. Tohle opravdu nechceš. Takže takovýhle krátký review máme za sebou na iJusta. iJust. Nebrat. Pokud je teďka něco z novinek opravdu hodně dobrýho, tak je to třeba Smok V8 v těch základních tyček. Za výbornou cenu, výborný poměr, cena, výkon, paráda, bomba. Nebo třeba Smok Stick One Plus,
taky. Litr, výborný poměr cena výkon, tlačítko se nekurví, atomizer výborný a tak dále a tak dále. Co bych ještě řekl směrem právě k tomu iJustu. Je to už stará věc, už hodně stará věc. Neřešte to. Nekupujte si to. Nechoďte do toho, budete jen a pouze zklamaní. Za tenhle ten cenový standard dneska koupíte mnohem lepší základní elektronické cigarety. Aspire K4, Smog V8, Smog Stick One Plus, v těch základovkách je toho strašně moc. Dokonce i Kangertech dělá něco, ale u toho nejsem úplně přesvědčený, že to je jako extra dobrý. Jo. Tady ty tři, které jsem vyjmenoval, jsou fakt jako hodně dobrý. Takže tak. A já se teďka podívám do telefonu. Už ne kvůli humoru. Ale do poznámek, co jsem vám chtěl ještě říct. Už vím. Přehodíme tričko. Wow, paráda, hele, a teď to tady je. Obrovský change na stole. Vape mail, Danny Box. A Danny číslo 6. U Danny číslo 6 musím říct, že někdo z Dicodes. Já strašně moc děkuju společnosti Dicodes za tyhle ty dva dárky, plus ještě nabíječka, to všechno vytáhnu, vape mail jak kráva. Někdo v Dicodes poslouchal, jak má Godwin opičí pracku. To mě sedí úplně dokonale, přesně do mojí opičí pracky. To je boží. 26650 mod, 18650 mod, oba dva 60W, všechny tři, i z Danny Tube, Danny Xtreme. Co ještě bylo ve vape mailu? Pojďme na to. Boží, prostě dneska druhý Vánoce, úplně neuvěřitelný. Tak jak mě v noci stihli nasrat. Danny Box, patří sem, tahleta. Danny number 6, Dicodes, druhá, větší. A teď to přijde, to co jsem říkal. Danny Charger, neuvěřitelná věc. Strašně pěkná, i když ve velké krabici, neskutečně kompaktní. Nabíječka, která si našte všechny statusy, všecko, má patky, takže tam můžu přehodit na Danny Box, anebo na Danny number 6. Všecko vám zobrazí pěkně, parádní, bezdrátová, sice teda jako kontaktní, ale bezdrátová nabíječka. Jo, takže jako to budou tři obr videa, to budou čtyři, protože, já ještě přidám, to ještě furt není z vape mailu všechno. Squape X, další famózní dárek, strašně moc děkuju, obrovsky moc děkuju. Mám ho i ze single coil základnou. Coil, to je prostě masakra, já jsem z toho úplně inkontinentní, tyjo, úplně jako, bez debat, bez smíchu. Boží, úžasný, já mám kameru trošku teďka posazenou jinak, záměrně, budeme řešit nový úhel natáčení, všecko, takže teď není jako vidět úplně moc na stůl, jo, a ono potom už nebude na stůl vidět vůbec, protože já jsem přišel na to, že jak mi roste břicho, jak teďka necvičím, tak je to úplně napitel, že je na ten stůl vidět, že jako ne prostě, ne, protože za chvilku budu jak fety pilou, jestli nezačnu znovu cvičit, ty úplně, aaa, to je špatný. Opičí pracka, co se ještě stalo? Přišel mi vape mail. Ještě jeden jako. Hele. Já úplně nevím, co v té obálce je. Ale vím, že ta holka mi dělala portrét. A od Ilonky. Pojďme se na to podívat, tyjo. Ilčo, strašně moc děkuju předem, ať je tam cokoliv. Teď vyletí, tyjo, ale nějaká moucha, která mě nakazí videm Zika, tyjo. A budou běl. Tady je nějaký líbez brief tomu, pozor. Ahoj Majku, tak ti teda posílám ten obrázek, snad se ti bude líbit ještě víc. Děkuju! Jen ti chci ještě říct, ať hlavně pokračuješ v tom všem, co děláš. To je krásný. A taky to natáčení videí. Hodně lidem v tomhle pomáháš. Děkuju! Jsi fakt super. A zábavnej, neumím číst, a vždy se i rozesmějí. To ty jsi jeden z nejlepších vaperů a lidí, co znám.
Takže ti přeju hodně štěstí, do toho všeho jsi skvělej. Hej, normálně mě je dobré kuty, vole. Děkuju, děkuju strašně moc, ty, já jsem byla úplně na měko. Děkuju. Oh yeah! Tak to je Mike Godwin při streamu s Párou a s Mikrákem. Hej, ty vole, dneska to mě nedělejte, vole. Tohle ne. Ty vole, já brečím normálně. Já jsem úplně dojatej, ty vole. strašně moc děkuju. Hele, tohle si vystavím, určitě. Není úplně to moje obočí, tyjo. Pauzu. Tak jo, no. Tak jsem se vyřval. A... Hej, tohle si dám určitě jako profilovku, to si teďka naskenuju, dám si to jako profilovku na Face'a, strašně moc děkuju, obrovský moc, někam se tady dám do rámečku, půjdu si koupit prostě rámeček, A4-kovej, a někam si to hodím, protože to je prostě strašně hezký, fakt. Fakt díky. I s tímhle, i s tím dopisem, to si prostě schovám. Akorát teda já jsem ti psal, že si mi to chceš poslat, takže na to máš obtiskno... Oh, jo, je tam. Já jsem si to takhle nevšiml. Ale trošku to je taky vidět. Je tam. Dostal jsem pusu na papír, tyjo. Takže takhle, no, parádní, neuvěřitelný, pro mě strašně báječný závěr myšlenek. Nejlepší. I kdybych potkal milion trotlů, i kdybych potkal milion bambusů, i kdybych potkal milion hňupů a kdyby mě 100 milionů lidí vynadalo do totálních kreténů, tak takovejhle jeden dopis, takovejhle jeden vzkaz, takovýhle jedno krásný napsání, takovýhle kratičký, strašně příjemný text, to všecko napraví a všecko vymaže a dá člověku směr, důvod, proč to dělá. Tu radost z toho, hej, to je bomba. A ještě jedna věc. Byl jsem dneska ve Factory, v Traffic Cafe, tady v Olomouci. Dával jsem si výborný cappuccino z nějaké totálně exotické kávy. Musím pochválit pana majitele, který je zároveň skvělý designér a do toho ještě perfektní architekt. A on tam má jako doplňky, tam má cukroví. Prostě různý sladkosti, zákusky. A já jsem furt přemýšlel celou dobu, že ty zákusky jsou tak dobrý, jo, tak výborný, tak vypečený, tak vymazlený. Kdo je dělá? A chtěl jsem to člověka vidět, kdo mu to peče. Protože je evidentní, že to nemá někde z nějaké velkovýroby, prostě, že nenakoupí tam boom z Penny nebo z něčeho a jaký zákusky, ale že prostě jsou dělaný ze srdcem. A normálně dneska, jak jsem tam stál a chvilku si dával to kafe, tak přišla mladíčka slečna, 16-17, možná míň, nevím, nechci kecat. Strašná simpoška a pan majitel se začal usmívat a pozdravili a začali řešit, co se bude dělat za cukroví. Oni mají normálně takový parádní barter, že ona mu tam chodí na kafe a na čokoládu horkou a za to mu dělá prostě takovýhle cukroví, což je strašně dobrý. Slečna Barbora mě obrovsky překvapila, protože zase... To je druhý krok, který já vidím jako velmi pozitivní. Ne všichni z mladěchů sedí nalágrovaní na Facebooku a na Instagramu a na Snapchatu a na kdečem. Ne všichni jsou pitomí. Ne všichni se nezajímají a jenom se ptají. Naopak je vidět, že i tahle ta mladá generace má prostě něco do sebe, což je bomba. Dneska vám za to strašně moc děkuju. Já vám děkuju za koukání. Já vám děkuju za všechno. Já vám přeju hrozně pěkný víkend, což já budu mít. Hele, ono to do té opičí pracky sedí na všechny směry, prostě to je boží, tyjo. Užijte si fakt obrovský pěkný, příjemný víkend, dva dny volna, nechlastejte furt, ať jste taky jako někdy ready a příště.
příští týden se uvidíme u reviewčka. Hned první den, v pondělí, na vás čeká úžasný video s Karlem Kapradínem, s Jakubem Sonkem, alias teda jako Jakubem Sonkem, o motání kleptnu, o kleptnovačce, domácí brutální kleptnovačka. A mám klepten. No, prostě dneska, dnešní závěr myšlenek, nejlepší, absolutně nejlepší, jaký jsem si mohl přát. Za to vám děkuju. Speciálně za to děkuju holkám. Lidi, pokud se vám video líbilo, já vás poprosím o odběr, o sdílení, o like, budu za to moc rád, budu za to vděčnej. Jak vidíte, i slzu občas umím pustit. Tak vůbec nevím, co se chtěl říct. Nebudu to prodlužovat. Mějte se hezky, já vám přeju krásný ráno, krásný poledne, krásný večer. Podle toho, kdy na mě koukáte a co u toho děláte, že jo? Dělejte mraky, užívejte si vaping, opičí pracka a buďte v pohodě. Zatím čau! To je paráda.